originální Warcraft v podstatě. A nemusíš mít Reforged, takže hrajeme jakoby na Reforged, ale nemusíš mít Reforged. Či když budeš mít, to je klíč, okay. Originální. To stačí v pohodě. Jinak hrajeme, tohle mapa se jmenuje War of Races, tady to máš takhle. War of Races, nejnovější verze. A mám démony, ty jsou úplně nejpomalejší snad ve hře, ne? Spawn. Nechtěl jsi? Tak jo, chtěl, protože nebudu feedit nikoho. To je. Tak já mám teď úplně přesný opak toho, co jsem měl předtím. Overwhelming. Takže mám, moje jednotky budou ještě silnější, jo? Více po attack speedu, movement speedu. A kdykoliv udělám research, tak moje budovy dostanou 60 damage, jo? To se kraje. The fuck? Co to je, vole? Však jich uděláš kurva 20 a seš dead? Hraješ na tom, že máš kamikaze. Tak takovou sračku jsem ještě neslyšel, vole. Tak to teda určitě dávat nebudu, no. Jo, dělej. Tam musí být nějaký bonus. Jako je tady. Vyplatí, Miko. Podle mě v tom je potenciál. Jinak by to tam nedávali. Ne, když jsem si spawn rate 8 sekund, no. To je úžasný. Nic lepšího tady není. Teď to spadlo zase Lakimu pro změnu. Mě na piču. Tak to ty po mě baví? Jo. Kokot, já to nejdu už tu tou hru, nějaký Warcraft 3 skurvený, vymrdaný. Nejlepší internet. Odinstaluju tu hru. Dáme na internet, když jsme zase 3 ve 2. Já už nejdu, piču, tuhle sračku. Nějaký Warcraft 3. Radši si najít tím solo kill. To teda make? Nemůžeme jako. Jde to taky bavit tenhle typ map, no? Určitě je taky dobrý. Tvoje budovy jsou tak emo. Jak to, že nedávě remake? Jsi taky dali remake. Tak to. To záleží na nich, samozřejmě, oni mají v týmu Olivera. Že tak ho musíte kontrolovat toho Luckyho, když tam není. Já nevím, proto si jich ptám, ne? Tvoje budovy jsou tak emo, jsou jak emo holky, co s každým researchem o emo na netu se chtějí o to víc zabít? To dělají emo, jo? Emařky. Ty mercenárky jsou tak strašně slabý. Asi. Jakého jednotky jsou spam a zatím co moje jsou prostě pomalé, ale silné. Já si vždycky řekne, že nějaká rasa je OP a pak je to slabý. Mě teda nejvíce OP rasy z toho, co jsem hrál, přijdou Night Elfové. Night Elfové jsou nejvíc podle mě OP. Oni mají asi double poison, ty píš. OK. Teď už chápu, co tady je na nich tak dobrýho. To je dobrý. Oni mají skill, který ti může čornout jednotky. Aha. A mají poison, asi jo, že? Mají rakety. Jo. A nevíc, co je tady poison. Tady a mají divine shield. A demoni poison nemají, ne? To jsou vyslé, to je nejhorší rasa tady v té hře. Tady to je jednoduché. Rasy, co mají poison, to lepší než rasy, co nemají poison. A nejlepší jsou Night Elfové, protože když si dáš bonus, tak mají double poison. Tady já teď jak na to koukám, tak já jsem proti testovi hodně napitel. Protože ty poučeři, jestli si vzal ten upgrade, můžou čorovat prachy za zabití. No. Teste vzal si ten upgrade.
Když jsem chodil na základku, tak tam byl emo spolek a chodili na random blogy o emu a pak plánovali, kdy se všechny zapotřežou. To ty kurva bylo za základku. Prostě na tvých základce byly typky, co se chtěli podřezat, jo? Jo, tak to máme podobné. To neměli? To znamená podobné lidi. Já nevím, já jsem nějak nepostřelil takovýhle spolek. A u tebe jsou taky, byly taky olaky. Jo, pár jo. Já jsem vždycky říkal, že to jsou úplně piče. Že vole, jak se jdou radši zabít. A mě to chtěli udělat, ne? Udělat, veď. No, kdyby šli, tak to je lepší. Skákali z oken. To u nás ve škole taky, jenomže problém byl, že jsme měli přízemí. U nás skočili z okna, ne protože si chtěli zabít, protože chtěli udělat epický mega jump. Jak jako Sparta. Fakt? Skákali tak. Aspoň placáka. Oni zhrajou customku s idiomem. Jo. Ráda. Customku jo. 5v5 all random a ram hrajem, no. Úžasné. Tak to je úžasné, no. Úplně feeluju ten jeho pocit, když je unaven. Jakože ty, on bude jako šetřit 6000, aby insta dal barák na pětku. Myslím, že jako dát hrdinu, první hrdinu je jako lepší, nevím, no. Jsi vždy musel na jejich pořezaný ruce, kde měli jizvy, že skenuješ čarový kód a to je vždy nasránalo nejvíc. Jakože jsi dělal, že z jejich pořezaných rukou, že skenuješ čarový kód, jo? Zajímavé. Our brethren's town is under attack. Ale takové holky asi neměl na škole, no. Jo, to už má trojku na mě. Jo, taky. Jede hera asi. Tak já se těším, až udělá stranou lichost pro 8 hráčů, to bude větší sranda. Bude zábava, no. A ne, si to udělá, no, někdy. On furt dělá tu normální 4v4 updateuje. Nebo teda až 1v1 updateuje. 4 hráče prostě. Teď je tam, že pracuje na verzi 4.0. Kde přidá další rasová nějaké další updaty, no. No mohl by udělat tu 8 hráčů, no. Že jsem to zrušil omylem. Hej, proč ten upgrade mají na stejný místě jako zrušení upgrade, já jsem to hnedka instantně dal a hned jsem to zrušil, protože jsem na to poklikal několikrát. To je fakt stačka. A to hnedka napíšu. Idiotovi, nemůžu to ani udělat správně. To je nejhorší, to můžeš udělat, prostě mít tlačítko zrušit upgrade a upgrade na stejným políčku jako obojí, no. Jako jo, no. Ještě když si to veme více goldu. Jo, no. Nebo nevrátí jako full. Právě, to se mi teďka stá, se to instantně zrušil. Já jsem to třeba 4x kuse udělal. Jo, no, já taky. To byly takové tipky, podívej, vyřezala jsem si žiletku na ruku jméno svého kluka. To tam jako dělali, takhle. Měli hrát piškvorky, ty vole? Co? Ty jsou trapný, že neumějí ani hrát piškvorky. Piškvorky s žiletkou si řežou do ruky, jo, piškvorky. Přesně. To je hustý, no. Co to tam sakra, to jsi chtěl nezajímavou školu, no, jsem tady takové typky neměl. To víš, Stochovská střední.
Jaká? Stochovská. To je co, Stochovská? To je nějaký Stochov. Město. A to je jako nějaký ghetto nebo co? No řekněme, že to je známý jako ráj feťáků. Aha. Já jsem měl jiný existence na naší škole. Třeba v naší třídě propadlo pár lidí do naší třídy. Na základce. To bylo taky zajímavé, no až tam propadli z těch vyšších ročníků, to byly případy, to je hrozný. A tam byl týpek, který šel potom do pasťáku, no, to úplně se hádal s učitelem, a úplně drcej byl totálně. Třeba jednou ten týpek prostě neměl židlu na svém místě nebo co, tak prostě vzal někomu židlu, prostě jen tak, prostě on tam seděl na tým místě a on to prostě vzal a ta hodina začala, tam seděla učitelka, on to prostě udělal v hodině. A on to prostě úplně na silu tam vzal židlu a seděl si. A pak úplně řekl něco učitelce. To bylo fakt jako extrém, no. A on potom šel do pasťáku. A nehorší bylo, nebo nevím, prostě nejdivnější, že tam byly některé horky, které ho měli rádi a oni potom brečeli úplně, že šel do pasťáku. Se nepobírá úplně. No když se chová jako pice, tak co asi čekal, no. Race of racist, přesně. Když se chová jako pice, skončí, zamří, že má jako... Přesně. Já seděl vedle spolužačky, která byla v 63 těhotná. V té třídě. No a já se kamarádil se spolužačku, později se mnou chodila do třídy, co odešla ve... Teď nevím, jestli to bylo druhá nebo třetí, že šla šlapa do Prahy. Jo. Oh. Pak se vrátila a seděla hned vedle mě. Co? Ona jak byla v pohodě, holka. Jen pak asi měsíc byly zvěsti o tom, že s ní chrápu. A chrápal jsi s ní nebo? Ne. Škoda, bylo, tak aspoň něco z toho mohlo být. Neměl jsem prachy. A kolik jí bylo, když šla šlapat? Ona byla v rok starší jak já, takže nějakých... 19. 19, jo? Říkám o rok starší jak já v té době. No a teď není o rok starší jak ty? Furt taky. Starnula rychlejš? Těžko říct si, jak to mají prostě tuky, třeba tam je nějaký starnutí rychlejší, nevím. Na střední škole jsme měli holku kterou spolužák našel v pornu. Holku, kterou spolužák našel v pornu, jo. Jo, to se taky pamatuju, že byl nějaký skandál, ale teď nevím, jestli to bylo, že spolužačka nebo učitelka. Nevzpomenu, ale vím, že nějaký takovýhle podobný skandál taky byl. Jo no, asi jo. Ty majoretky jsou mega silné, mají úplně o 68% větší životy a damage. Já od ostra. Ještím Trickstrem už to nějak dá. A ještě u nás na základce byl týpek. Takový cigoš. A ten chodil asi o dva roky níž než já do třídy, nebo možná ještě víc. A on měl bousy snad, nebo co, on vypadal úplně na testosterovaný, on měl, on bylo třeba 12, on vypadal jak kdyby mu bylo 40 prostě. To nechápu. To ještě takový starodějáky jste tam měli, jo? Jo. Tak to bylo, jako jenom asi tenhle byl takový úplně mega nasterodovaná, to bylo hrozný. Tak to chodil prostě na základku, bylo mu asi méně než mě. A vypadalo prostě na 40, tam bylo mu třeba 12, tam tak nějak. Vůbec nechápu. Mě zajímalo, kde ty cigoši tyho berou a žijou. Já taky v Břeclavi, když bylo hodně cigošských míst, takže tam bylo hodně i v centru, že tam bylo hodně takových míst, takových baráků, kde byly takové polorozbořené, tam žili ty koši. Ale to se, oni to potom postupně skoupili lidi a pak to opravili a ty koše vystěhovali, což je docela dobrý, už tam nejsou ty koši. Jinak Mika jako ten test s tím bribem měl celkem pravdu. Jakým bribem? S tou schopností.
A to je co? Jo, že bude mít prachy, jo? Ty jim kradu jednotky. Jo, tak. Jo, to OP, jo? Jako s tím, když každá má šance 4% a já jich spawnuju 20 každých 45 vteřin. Já mám Aurelion Sola. To je hrdina Aurelion Sola, já tady mám orbit, co kolem mě lítá, já je musím trefovat. Jak Aurelion. Já jde jméno Nuker se mi líbí. Nuker? Jo, nebo jako role Nuker. Hrdina. Jasně. Už dáme nějakého infernála, kde, kdy, jak? Kdy budu mít infernála? Na 5C? Jako Lucky mu se daří na to, že nehraje. Jo. To je nebo já jo, my tě tady ovládáme spolu s Kubou. Aha. A zatím se ti daří. To nebo že dva největší idioti mi ovládají, tak ty vole. To a hele, a vyhrávaj. Přesně. Já hraju proti Mikoj, ne? No, tak to se nedivím. Jo, jo, určitě no. On si vraždí vlastní budovy. Ne, aha, no, to na kde, tam mám něco jinýho. Konečně mají všechny aspoň, nemají všechny tier 2. Tady bych měl ten upgrade, tak to chcípnu, ne, ty vole. To je plná pičovina mít ten upgrade. 60 damage to má. A co to dělá ještě jako za dobrou věc? No, zvyšuje to hápka a tak vpí tam movement speed jednotkám. Ale není jako moc teda, na to, že to dává 60 damage. To je moc. Dáš 30 upgradeů a dostaneš 18 damage. To si sundáš všechny do rety, pokud neuděláš upgrade. Don't be shy. I don't usually do this. Ooh, that's good. You're in control. Doufám, že to zvládne tě nějak porazit, no. Jo, Aurelion Sol. Okay, oficiálně jsou banditi zatím, nebo oni to nejsou banditi, oni to jsou žoldáci. To už je normální, to že jsou holky v porovnání normální, jo, na škole. Asi, I guess. Asi jo. Takže jsem měl nenormální školu. O tom jsem věděl už dávno. Spell damage reduction, to asi nepotřebu. Dvanáctiletý megachat. Jo, ten si koš no. Nebo dobrý megachat. To nevím, jestli, to nevím moc megachat, jako megachat je něco jiného, ne, to je spíš vždycky nasolený, namachrovaný úplně. Tam chodil, kdyby se patřil svět, protože já měl úplně testosteron nejvíc. Tier 5K, co je ten Inferno Quest? To je pro Patreony, bohužel, takže to mít na ně nemůžu. To je pay to win. Určitě ta sumka zmizela. Ty jsi to asi zrušil ten kás, že? Já jsem ti možná uspal, když jsi to kástil. Ne, to ne. Ty jsem uspal předtím, že jo? Já jsem to asi zrušil, docela jsem ti kástil chvilku. To jsem si postral já. Prvé, jsem nevypočítal, no. Tak chce by to inkam, ale. Kdy jenom oni jsou všichni silní. Ale nemají poison, takže jsou useless. Nehorší rasa na světě. Tady už píšu, takže pay to win map, však jo, tady jsou nějaké questy na to, že jo, to je requires at least one Patreon, jo, in game, takže to může být, to nemusí být jenom já Patreon, to může být jakýkoliv Patreon in game, to je něco jako direct strike v tom, na StarCraft, takže potřebuje, prostě když máš Patreona v té hře, tak máš odevknuté premiové funkce, no, že to je trošku takové to,
Ale i tak prostě nemůžeš to mít, no. A, a to mají některé rasy, prostě některé rasy mají zamčené tady tyhle některé upgrady, no, takže jsou celkem omezené. Je to na hovno. To je to, to je jak Festival Chaosu, že pady ty infernálové. To není quest, to je pady infernálové, nic jako Festival Chaos. Klasické. To už to dává docela damage, ale. Tohle Aurelion jsou. Die smiling. Co to bylo? To jenom jako takhle vykáčíš jednu sobku a to zmizí, jo? To je zajímavé. To si dal ty, jo? Nice, dík. Na ty demony je to asi OP, že? Je to košení, mají hodně velký damage, normálně base. to se hodně vyplatí teda. Jo, koukám, no. Ten damage vlastně mi fakt boostl hodně. To by bylo, aby se nám, kdybych mohl tím Bryzem černout hrdinu. No to bylo, asi ne, no. To by bylo hodně broken. To je ono. Ale srande. Zera. Takže bys prostě poslal toho hrdinu nebo i toho titána, jenom joň, no je nyní. Kolik lidí by rage quitnulo? Jo, to asi jo. To je jaké, teď má hodně peněz, no, když mi tady zabijím. Ty vole, já jsem vstal v tom, Frenchy. Jsem posral. No, zapomněli upgradeovat. A teďka budeme mít hodně peněz, že teďko jsem zničil vešky, no. Měl já jsem zničil barachu, nebo to se zmizá? Ne, nezničil barachu. To tam zmizela, zmizela asi. Papnout některý ty baraky z tier 2. Research complete. Poučím poslední level, teda ty demoni nemají moc dobrý upgrade ve vyškách, tak s rovnochovatku. Já myslím, že poučím to bylo 30 zlatých za kill, myslím, že... Teď budeš mít hodně boostnuté jednotky, jakož ty jsi měl, ty se teďka dostali za to a nedá hrozně moc peněz. Ty jsi můžeš ty vyšky. A je taky dávám koukám, ne? To je stále více sranda, že já i za ty čorlí jednotky dostávám zlato. Ne, celý myslím, že půlku jenom, ale dostávám i za ně zlato. Double profit. Víc peněz. To je ale taky. Ty dostáváš zlato za černou ty jednotky? Jo, ne všechno, ale něco málo z toho dostávám. Což mi přijde broken. Když ty ukraneš jednotku a ona umře, tak dostaneš zlato ty, jo? Ne, když mu černu tu jednotku. Jo, tak v tím černu ti dostaneš tím zlato. Zajímavé. Hodím mu druhou na trojku. Mika, kolik máš těch kasáren už na trojce? Jednu, ne, na trojce vlastně, na trojce jednu, no.
Dobrý, tak nejsem jediný, co teď teprve dal větší. Zvážený je peněz, že máš to týka podejdu a všeho. Protože já mám i upgrade na zvýšení inkamu. Aha. A já jsem si dal jako začátek, že všechny upgradey pro zbraně zbroje budu mít jedničku a mark a tenhle ten na prachy taky. Já od začátku beru 30 goldů víc. Vlastně no. No tak, ty seš insane, vole. Co si budem? Jasně. Něco jak Mika, vole, s tím herem. To jsou mechaniky. Totálně insane. Jasně, vidíš. Ty mechaniky jsem tady ten dal. Ale mechaniky nemáš. Aha. Akorát ta sypka jenom na jeden zátah, to je na půl. Co by si chtěl spát, co by vymazal celou armádu? Jo, však je to ultimátka, okay. Tak by to mělo, ne? Okay. Jasný. Akorát ty moje budovy nemáš ani regen, to je špatný. Napičuji. Tady je někdo špatný. Ty jsi špatný, ty jsi ani nevydržel spíře. Aha, vole, bavím se, no. Ježíš, ty jsi asasin. Dostal dobrý damage na tom asasin spellu, no. To byla ta ultimátka. Ha? To je dobře, ještě, že to ultimátka. To jsme neměl říkat, vole, ty jsi taky úplně demen. Nebo na ten silnější by musel stát na místě. Já nevím, si nepomůžu testovit, jo, ať tady pušnem, ať nemá tam někdo střední linii. Nemá to žádná inkam. Inkam je zakázaný pro vás. Čom infernálu se, tohle to máš skoro 5000 HP, jo, za chvíli bude mít. Infernál. Kolik má ten můj golem HP? To je čule farmy. Golem? No, za toho undeada. Podívám se, no. No, on je mrtvej, no. Protože to je ten můj bonus, co jsem si vzal. Jo, aha. 860, no. No, tak to je mám pěkná mrtka, moje no. Tyriničková jednotka. Dobrá mrtka, skurvená, zasraná. Tak máš Andrej, když jsou slavit, mají hodně jednotek, ale. Já jsem slabý, jo. Ty jsi slabý. No a co slabý, že máš slabé jednotky, jakoby, no. A půj! Ale asi se spawnuješ rychleji, jo. Godaj. Se spawnuješ rychleji. A běž mi linky. No, no. To je tu bušnou, tak byste neměli inkam. Tisíckrát probodnutý medvěd. The fuck? A to máš. To je to jméno jedno skinu na jednu postavičku. Ne. Jo, zajeb ho. Nedostanu se k němu asi. Nemám boty. Nebo? Dobrý, nice. No ten Mika je takovej hráč, ty vole, čumte na něj. Já tam zase za to taky outplay, ty vole. Ve dvou tam už na jednoho. No jasně, a Mika se tě ani nedotknu, vole. Mika nedotk. No možná kromě tý sopky, ale... Ne, Mika je lepší, však koukej, má 200 HP a 120 dost, vlastně. Však jedna, je lepší hráč jak ty. On je lepší. Udaj, kde jsi stračka. Mika je lepší. Nebojte, hrdina je zpátky ve hře za chvíli. Nemá samony? Však kde nemá samony? To je vodka. A to vadí, že nemá někdo samony, nebo to?
Nevím, co ti myslíš teďka. Kdy poslal ty Tánuse? Jo, jo, pošli no. Být dobré to? Mhm. Já mám ještě disetě vlastně, že? To je idiot. To ještě nějakou dobu mít nebudeš. Jo. No, aha, mám 19 jenom, tak nic. Se otáčíš 3 hodiny, zabij ho, no konečně. Pěchne na trojku. Tam prostě jeden knight prohání Miku. Jo. Proháněla mě, no. Spell damage reduction bych taky mohl. Když nevím, jestli úplně kolik má spellů, no, ta underclassa. A zase ne. Mě chvíli koukám k Lakimu a najednou vcípnu. No, no. To nabinduje, vole, jenom tam mačkej dvě tlačítka a je to. Když být rozptýlenej. Nesmíš, vole, čumět na různé věci u té hry. Na druhém monitoru a možná to zapneš. Anet je od samony, ne? Jo, Anet má samony, jo, v té hře. Hmm, asi jo. Dávalo by to smysl. To vlastně tak tolikrát ještě nehrál, no. Asi jo, no. Tam jako samony škostivce, tak asi jo. Artasovi jo, nejlepší je talent 4 HP regen per second a 25 spell reduction a undead perma spušují. Undead 4 HP za sekundu jo, to nezní jako moc. No to je velice talentovaný hráč tady proti kterému hraju. To je jak Mikachu, vole. Jo, určitě. Michal. Nejvíc talentovaný. Ten přirozený talent. Mhm. Já jsem nešel do LEC, protože jsem nechtěl, jinak bych šel. Jo. Taky bych chtěl být tak dobrý, jak ty někde. To bych chtěl každý, no. Tak můžu mít researche a půjdu Titánu se možná. Inferno má dobrý damage, že? Jo, má skoro 800 nějak nebo kolik. Mega damage. Další level, nice. Jsem jediný, co není pushovat. No, u Luckyho to chápu, ten tady není. To ovládat, no. Nedá se nic zrobiš. Bohužel tam nejsou zrovna lidi, co na to mají ruce. A jak se rovná Titánu, co byl tát upgrade spíš? Vys peněz na Titána. Protože to upušu. To zabude jde. Jako já tě pošlu jenom protože tam mám tu hrdinu, no.
A máte hroznou nevýhodu, že tam není laky, no, to je blbý. Nevím, jestli dáte. To, co jsem slyšel, je to vůbec rozdíl? Jako mohl by ovládat toho hrdinu, že jo, sám za sebe. Nebo se fokusovat na bázi. Jinak jako asi, těžko říct, se ne, no. Tohle, já chtěl tohle do pytla. To upgradeneš na 20 HP per second a Arthas má auru na 8 HP regen a všechny tvoje mrtvé jednotky resne. Oh. Dobrý, no. Že ten quest na Arthas je dobrý, říkáš od něho. Problém je, že my už nemáme kde upgradeovat. Jak to? Řekněme, že to udělalo Rup. Co? Rozbitý. Jo? Jak rozbitý? Pěšky. Jo, aha. Jako u, laky, u toho Lakyho, jo? Jo. Mika, táhni z toho midu. Ne. Jde pušnout. Ten Goldmine. Tak Goldmine máš, běž k sobě. No. To se pošle samotná, nemusím být. Jare, co šlo tak strašně do hejzlu, že já jsem největší hrozba. Ty píčo, tak to bych taky chtěl vole hrát takovou hru, kde by největší rozboz byl ty. To musí být hodně jednoduchá. Skoro si hrál, no. Je co? Skoro si hrál to hru, no. Ty jsi hrál. Oh shit. To je titán, už dneska tady má titána. Ale tak testy vole, to je jiný frajer. Tak na kolik já jde, možná bys potom taky mohl poslat titána, no. Nemo. Nemáš prachy? Nemám bázi ještě. Jak bázi, ještě máš pětku Baraxu, jo? Baraxu mám, hlavně bázi nemám. LB, no. Mika, táhni ho tam. Ne, ne. To mám 19 na hrdinovi. Jaký oba smak to tady na hrdinech? Ale to si normál hero, ne quest? Jo počkej, a ten quest je teda co? Ten je tak nějaký Arthas, ne? Nebo to je Lich King přímo jako? Asi Lich King, že? Přímo. Jasně no. A ten quest bych měl chtěl splnit. To jsem ještě neviděl Lich Kinga ve hře. Ono většinou poslední dobu ty hry končí tak rychle, že se ani nedostaneš k titánu úplně. Tam se postral. Už jsem tam lezl, nevadí. Jo, jaký staky tady má na mě? Mika, já jsem právě že čekal, jestli tam vlezeš nebo ne. Jo tak. To ten Inferno to bouchne a trtina životu skoro dole. No, super. Tak to včera si jde, no. Ty tam nic neudělal. A Lucky je v háji. Je, no. A ten taky nemohl poslat titána, jo? A to asi neměl upgrade, nebo ne. Neměl titán upgrade, jo?
No, každopádně test se má na co těšit. Já jsem tam taky poslal Titana už dalšího. To tam rovnou poslal, jo? Jo. Jsem má hodně penězí. Nejvíc hard quest je to, přijdeš o Arthase a musíš na místo tatavery postavit obelisk a každý, ježiš, a každý obelisk snižuje čas a musíš ten čas sundat z 20 na nulu. Ha, a to je hard, a kolik stojí ten obelisk, ten je drahej? Ale prý je to silné, když to splníš nebo něco. Jsem slyšel. To už by mohlo one-shotnout Miku. Aspoň máš víc goldu tím jednotek. Je zabiješ. Ty vole, Mika, běž do hajzlu. Nedívané hrdinu jsi nechal zabít. Já jsem zrovna hlídal něco jinýho. Jízdy na všechno. Já jsem spolíhal na to, že tvý jednotky budou staklí. Jo, naštěstí se to nebuklo jak minule. Akorát je nám hrný prachy teďko už skoro, kde nic nezabijím. Jo, tady Jakub taky týpek tady. Vlk. Tohle, kam jsem to vlezl zas? Nekoukám, kam tu šel ten debil, tam nebo nemá lezit. To tam vůbec nepotřeba, nechápu. Jo, aha, já jsem udělal upgrade, který zvyšuje damage Finger of Death, ale nemám ten Finger of Death. To je zajímavé, já jsem myslel, že to unlockne ten Finger of Death. Tak to jsem neměl asi takhle udělat úplně. Já jsem si to všiml. 500 goldů, ale když tě enemy perma pošuje, tak jsi lost. To asi jo, no. A šapku můžeš postavit na tom místě tady, ne? Je to třeba, i když tě PM napoušuje, tak tohle třeba získáš jenom za čas, postavíš se tam, pak ti to zničí. A když to zabere enemy, tak se to zničí, nebo to má on? Asi zničí, ne? Protože to je blbo divné, kdyby to mohl mít on. To byl ten jako Bub Hero. Ten jako Bub Hero umřel jenom na jednotky. A na hrdinu. Wow. To je blbý, no. Mika, kvůli tvým jednotkám jsem musel skoro hotovej upgrade na hlavní bodu zrušit. Jo. A i tak jsem přišel o Baraxu. Jo, teď ten Inferno má přes 1000 damage, no, 1100. Přes 1100 damage. To je dobrý Inferno, ale ti one shot nebudou skoro. Tím damagem to má. To už je hodně lost, no. Jako už to lostnul. No já taky. No, no. Ale jako teď můžu jasně říct, že to chtělo tři armády, aby mě zabili. Jo. Držel ses, no. Ničí, takže jeli 5 goldů. Takhle to je dobrý, ne? Protože ty... Nebo já nechápu, nevím, jak to funguje, ale... Když to zničí... A... Tomu ještě stojí, že mu to spawnuje jednotky. Nevím, se asi nějak samo.
Když to zničí, tak to můžeš postavit znovu a zase se těsníš cooldown, ne?